Čuj, já si tam u mého nového dalšího videa a jsem tady z Lucy. Dneska se podíváme na ten update, protože jsem byl docela natěšený, že by jsem mohl udělat něco za Halloween. Jdu na to. Asi bych nejprve prozkoumal shop. OK. To je dobrý tady. Koukal jsem nějaký ty koule, že přesto vidíte duchy. Můžeme se kouknout. Tam jako tady, OK. Tady jsou ty nechtíky, to jsem se zkoušel. Ale nejhorší věc je, že já ani nebudu mít. Já mám shiny roky. Chci vidět, kolik mám shiny roku. Koukejte, kolik stojí nechtíky. No, a jdeme prozkoumat ještě arkády. Arkády jsem moc nezměnili. Myslím, že to je. Já se tepe, čau.